Dámy a pánové, vítáme vás u našeho dalšího komentovaného zápasu. Tentokrát tady máme zápas, ve kterém se postaví Gambit Gaming proti Astralis. Astralis je tým, který pod tímto názvem úplně možná dobře neznáte. Každopádně sestavu, kterou tady, jak už můžete vidět tady krásně, teďka uvedl Kerrigan. Určitě znáte, je to sestava, která původně hrála za TSM, teďka tady mají tady svůj vlastní klan. A teďka se jim tedy týmu Astralis povedla položit bomba na této mapě, kterou je samozřejmě Train, ten jsme už dneska jednou viděli, uvidíme ho tedy znova a uvidíme, jestli tedy Astralis na této mapě stejně jako Fnatic přejede svého soupeře, kterým je tedy Gambit Gaming, ve kterém samozřejmě spoustu men také můžete znát, a to hlavně kvůli týmu Hellraisers. Hnedka trojice hráčů v tomto týmu původně hrála. Každopádně teď se tedy nachází v týmu Gambit Gaming, který v tuto chvíli tedy na mapě Train prohrává 1-0. A my tím pádem uvidíme nákup ze strany Astralis, vidíme tam dvojici AKček, jeden Gali, dvě UMPčka, což jsme třeba na minulé mapě Cobblestone viděli jakožto velice, velice pěknou zbraň. Na druhé straně u CTček vidíme Deagle, dvě ČZ-ty a dvě 5-7-y, což taky rozhodně není špatná kombinace tady do Shia, stejně tak jako Hooch. Se snažili nějakým způsobem projít na ten, nebo spíše agresivně zabránit projítí na tento plant. Každopádně teďka dvojice hráčů, kterým je tedy Adren a také Mou, budou mít velice těžkou situaci, protože samozřejmě neví, jestli tedy bomba bude pokračovat směrem na B, anebo tedy nakonec točí nejspíše tedy přes ledr směrem na A. V tuto chvíli, jak můžete vidět, tak Adren stojí v Z-ku, což je samozřejmě pozice, ze které vidí jak na Ačko, tak také rychle může projít na Bčko. Mou v tuto chvíli se nachází přímo na plentu a tak nějak čeká, jestli tedy jeden z hráčů půjde směrem dolů. Kdyby ho teďka v tuto chvíli dobrý nějakým způsobem předběhl a šel přes ten long, přes tu terasu nebo spíše přes tu plošinu, tak by samozřejmě určitě překvapil Moua. A vypadá to, že tedy opravdu půjde o Bčkový plent. Kerrigan, který v tuto chvíli nese i bombu, nejspíše půjde netkladají tímhle prvním vchodem směrem na benchový plant. Mou se v tuto chvíli stahuje, což by mu možná na nějakou chvíli mohlo zachránit život. Každopádně celá trojice hráčů to vypadá, že teď nakonec půjde přes tu plošinu a tady tohle by pro ně mělo už být velice jednoduché, protože přesně v tu chvíli, kdy Dupri v tuhle chvíli tedy vchází téměř na plant, tak samozřejmě Mou a stejně také Adren tak nějak opustili tento Bčkový plant a tím pádem teďka tuto chvíli tady jenom tak nějak rychle čeknou. No a poté už budou moct teďka v tuto chvíli tedy jednoduše položit bombu. Co se týče Twitteru, tak 60% lidí, což mě tady docela dost překvapuje, sází na Gambity. Což, abych řekl pravdu, tak jsem si spíše myslel, že většina lidí bude sázet na Astralis, ale jak můžete vidět, tak samozřejmě Gambit Gaming mají tedy evidentně velkou fanouškovskou základnu. Tady uvidíme, jestli to Adrian nějakým způsobem zvládne. Ne, Kerrigan si pohlídal tady tuhle situaci a tím pádem Mou bude mít velice těžkou pozici. Uvidíme, jestli do toho tak Mou krásně zabije Kerrigana. A teď tady máme situaci 1v1. Tady bude dokonce tak nějak uhašen tady tento molotov a Mou to krásně zvládla tím pádem. Po neúspěšném prvním kole tady srovnává Gambit Gaming, pokud teda stihne defuznout tuto bombu, ale pokud se nepletu, tak by to tady tohle měl úplně těsně stihnout. Mou. A je tomu tak. Mou. Úplně těsně tady Mou zachránil tady tuto situaci a Gambit Gaming tedy srovnávají dosavadní skóre na 1-1. Každopádně já tady zase samozřejmě nejsem sám, je tady zase Double Ondra Power combo. Je tady tedy se mnou Ondřej Smoke Báča a uvidíme tady Ondro, co teďka si tedy tady tento tým jak Astralis, tak také Gambit Gaming pro nás připraví. Já samozřejmě, už jsem tady se s tebou bavil o tom, že já kluky z Astralis ex TSM mám velice rád, měl jsem možnost s nimi několikrát dokonce i dát pár drinků naposledy v Bukurešti, když vyhráli tehdy ještě za TSM právě PGL Season 1 v Counter-Strike GO a můj oblíbený hráč je Device. Každopádně my vidíme, že ani Gambiti se nebojí takhle silného soupeře a co si budeme povídat, Astralis určitě také poslední dobou nebyli ve formě, kterou bychom si od nich představovali od té doby, co vlastně vytvořili tady tuhle svoji vlastní organizaci, což je určitě též jakoby zajímavá informace, určitě, že hráči dali dokupy organizaci, kterou si řeší sami, tak podle mě ty výkony nebyly úplně takový, jaký by si představovali. Teď nám tam trošku létají nějaké podivné černé fleše. Každopádně na mapě Train to je 1-1 a myslím si, že i tady tenhle zápas, ač teda bych fandil Astralis, bude zajímavý. Podívejte se, Douša, double kill, Cajun tam ještě se snaží vyrovnat situaci, Hooch ovšem tam přispěchal na pomoc a sám už je tam pouze Dapri, který ale by mohl tam teď ty dva hráče, bohužel, nepodařilo se mu to a je to opět Mou. Který zachránil situaci, přesně tak.
Holy moly. Mou tady nám tady ukázal zase něco ze toho skillu. Samozřejmě M4 v tuto chvíli sloužila opravdu dobře. A přestože proti němu tady bylo AKčko, tak to bohužel v rukou... Na má 5 fragů, takže hned... Ano. Hnedka jakoby během 3 kol nabrat 5 fragů, to je samozřejmě skvělá vizitka pro tady tohoto hráče. A my tedy uvidíme, jestli Mou udrží svoje tempo, které si v tuto chvíli tedy stanovil po 3 kolech. A jestli si tedy připíše nějaký ty další fragy v nejbližší době. Jak můžeš vidět, tak má hnedka 2 MVP hvězdy. To znamená, samozřejmě i na tady tomhle streamu probíhá drop a Mou vám teďka tedy už dvakrát mohl dropnout, protože za každého MVP samozřejmě vám padají přímo nálepky s podpisem daného hráče. Ale nutno dodat, že ta pravděpodobnost samozřejmě je strašně malá, protože jak jsme koukali, tak ta sledovanost se blíží k milionu a samozřejmě je to opravdu jenom malé procento, ale kdo nic neskusí, nic nevyhraje. Každopádně my vidíme, jak tohle kolo celkem s přehledem, tak jak jsme předpokládali, oproti slabému báji týmu Astralis, dokázali hráči Gambit pohlídat, samozřejmě, ale bomba položena, takže alespoň malá útěcha na straně dánského týmu. No a vyhráli pistolky Astralis? Vyhráli pistolky Astralis. Jo, takže vidíme, že ani to nemusí. Ano. Stačit a ze stavu 1-0 je to 3-1. No a jeden ze tří východoevropských celků, už jsme zde viděli Flipside, ty zahráli hodně dobře, dostali Ninjas in Pyjamas až do prodloužení, tak teď právě Gambiti celkem sebevědomě začali tady tenhle zápas na trénu proti Astralis. No a potom nás samozřejmě čeká zlatý hřeb, myslím si, že hned právě další zápas, kdy budou hrát Nantus Vincere, jo. Vincere, Navi, zkráceně, Navi. To se říká líp. Samozřejmě se slovenským ostrostřelcem Gardenem, takže taková ta východoevropská a hlavně rusko-ukrajinská klika funguje a dokazuje, že Counter-Strike tam mají v krvi. No ale my samozřejmě budeme sledovat i dánské borce, protože Severani obecně také hrají skvělý Counter-Strike. A nemusí to být právě jenom Švédi, ale i právě Dánové hrají Prim. Je to teď 3-1, čtvrté kole za námi, takže jsme v pátém kole a já jsem zvědav, jak tady tohle dopadne. Zatím to vypadá, že v tomhle kole by se tedy Astralis měli zase pokusit o Bčkový plant, přece jenom mají před sebou ještě minutu, to znamená spousta času na nějaké to stočení na Ačkový plant, ale v tuto chvíli by pro ně samozřejmě byl výhodnější ten Bčkový plant, protože se zde nachází pouze dvojce hráčů a podle toho, kolik teďka tady letí smoku a všeho, to by to Bčko rozhodně mělo přijít. V tuto chvíli tedy Waylander společně také s Adrenem budou mít spoustu práce. Adren a taky Vůd se už teďka tuto chvíli prosadili. Napřed ještě zkoušel nějakým způsobem vracet úder. Bomba je sice položená, ale proti 4 živým hráčům Gambit Gaming tohle bude velice těžká situace a uvidíme, jestli Kerrigan nějakým způsobem pohlídá společně také k Snipexem tady tohle kolo. No vidíš. Kerrigan zatím tady začíná velice dobře. Bohužel ale Hůč si pohlídal tady tuhle škvírku a tady uvidíme. Ne. Neuvidíme. To je velká škoda. Tady myslím, že minimálně tady tenhle první frag měl padnout, ale to se bohužel nepovedlo. Tady Mou už má i defusky a má tady další MVP hvězdu. To jo, zatím tady tenhle hráč hraje opravdu se vší parádou a tady opět vidíme to, co jsme neviděli vůbec v minulé. No, Envy a tak dále. Já si myslím, že právě Astralis jsou ale zocelení několika stovkami a tisícemi bitev, takže zatím mohou zůstávat chladní, ale určitě to není příjemné. No a jak se můžete podívat, tak co se týká hlasování, tak dokonce Gambiti 65% ku 35% ve vedení. Takže se zvedli ten náskok. Východní Evropa teď začala používat pořádně Twitter a minimálně fanoušci Gambit, což byl dříve samozřejmě tým, který také sledovali nejvíc hráči League of Legends. Teď už taky zdaleka nejsou v takové slávě, jak byli dřív. Takže může to být opět další tým, který povznese jméno tady téhle organizace nahoru, protože Gambit si to určitě zaslouží. Máme tady hnedka několik hráčů, kteří by tedy chtěli nejspíše zkusit skrze tady tenhle ledroom se dostat na Ačkový plant. Tady každopádně Cajun dostává úplně téměř necitelný zásah skrze zeď. Ubralo mu to pouze 4 životy, což vůbec v tuto chvíli nic neznamená. Astralis má samozřejmě ještě minutu času na to rozhodnout se, jestli to půjde na Ačkový plant nebo ne, ale řekl bych, že v tuto chvíli už je to sama i jistota. Tady se otevírá, každopádně Mou hnedka vrací. Mou zatím krásná hra, všech 5 kol, zatím 6 kol v podstatě, teďka už tady tohle taky můžeme určitě považovat za úspěšné zatím složení tady toho kola ze strany Mou. Uvidíme, jestli se Mou připíše ještě tenhle třetí kill. Nakonec Mou musí změnit pozici, protože samozřejmě Deprime zatím položí bombu.
My teďka uvidíme, jestli Hooch a Mou a také Waylander zvládnou tady tohle pozici, tady krásný flash, no. Krásný flash, díky kterému to zvládl. Oh. Dostává zásah od Mou a Hooch ho zabíjí. No a posledním živým hráčem ze strany Astralis je tady tento hráč a tento tady bude mít samozřejmě velice těžké. Waylander si ho dokáže krásně zabít. Wow, další defuse, další hvězda pro tohoto hráče. Ne, a další plácaníčko. Ne, že by to bylo pouze tím defusem. Mou zase zahrál krásné dva killy a v podstatě podržel tento Ačkový plant. A myslím si, že na Mou, aby jsme si měli dát pozor, protože evidentně to, co předvedl na začátku, to nebylo jenom nějaké štěstí na začátku. Zatím to, prostě drží, no. Zatím ten svůj výkon, který nám tady ukázal už od začátku, tedy drží a vypadá to, že Mou by chtěl svůj tým dostat co nejdále. Tady jste si mohli všimnout procházející manažerky Gambitu, která dřív dělala manažerku Hellraisers, Vladislava, docela známá dívka z ruské scény, pomáhá i hostovat Staledr, jestli víš, slavný to turnaj, a to je velká inspirace, jenom tak mimo Counter-Strike, že tam mají celkem pěkné dívky, co se týká Counter-Strikeu a takhle toho hostování v tom Rusku. Radost pohledět tam, no. A teď Gambit samozřejmě hraje dobře, takže může slavit a jsem velice zvědav, co s tím teda Astralis udělají. Jsme se tady bavili o tom už s Lelkem, jak pěkný videa a jaká vlastně produkce provází MLG Columbus, opravdu krásné příběhy, a mohli jste tak slyšet například právě mluvit i kamaráda a otce Kerrigana, vlastně tým lídra týmu Astralis XTSM. Přesně. A díky tomu vlastně můžete nasát příběh, a i když třeba nesledujete Counter-Strike tolik, tak právě si můžete vybrat své oblíbené hráče, protože těch příběhů je tam opravdu spoustu. Tady máme tedy taktickou pauzu. Předpokládám, že to bude taktická pauza ze strany Astralis, protože samozřejmě Gambit Gaming se naopak rozjíždí a rozhodně nechcou tady žádnou zbytečnou pauzu. A jak můžete vidět, také hlasování na Twitteru 74% pro Gambit a stále se to tedy zvyšuje. To znamená, že přestože Astralis patří do té skupiny těch v podstatě legend, to znamená týmu, který se nemuseli tak nějak pořádně propojovávat. Postoupili do playoff, vlastně minulý major. Ano. Tak přesto, že tedy Astralis patří mezi tady tuhle osmičku týmu, tak zatím tedy většina Twitteru věří, a také předpokládám, že když věří, tak také fandí týmu Gambit, takže uvidíme, jestli tedy Gambit potvrdí tady tuhle predikci, co se týče Twitteru, a my tedy uvidíme, jestli tahle taktická pauza ze strany Astralis pomůže tady tomu týmu získat případné sedmé kolo, na které se za chvilku podíváme. Těžko říct, jak právě jsou na tom Astralis na trainu, ale nechtěl bych kecat, ale myslím si, že obecně ruské a východoevropské týmy mají silnou tuhletu mapu, ano. Protože podobně jako třeba právě Dust, tak train je něco, co podle mě tam hráči, kteří hrají Counter-Strike 12-15 let pomalu, tak znají naspaměť prostě metr po metru. A viděli jsme, že tým teda táhne hlavně Mou, ale Adren, Hooch, všichni umí prostě zabrat, a podobně jako jsme to řešili právě u Envy Us, tak u Astralis nevidíme. Zipex tam byl dvakrát v momentech, kdy mohl klačnout 1v3, nedal ani frag. A to už jsou takové malé věci, které dávají najevo, že tam prostě v tom týmu nemusí být něco v pořádku, nebo aktuálně, že prostě se jim to nedaří, a právě ta taktická pauza by jim k tomu mohla pomoct. No, protože nerad bych viděl, samozřejmě měl bych být objektivní jako komentátor, ale další pád jakoby silného týmu, ale nic není ještě samozřejmě ztraceno, nicméně Gambit mají skvěle nakročeno a já budu jedině rád, pokud to Astralis dramatizují, ale naopak i rád se podívám na nějakou takovouhle rusko-ukrajinskou devastaci. No, uvidíme, jestli to tady ta rusko-ukrajinská devastace bude, tady vidíme zase Adrena, který je velice agresivní. A Xipex, aspoň jednoho z hráčů tady zabíjí. Waylander samozřejmě svého spoluhráče netka mstí. Máme tady teďka tím pádem situaci 4v4. A my tedy uvidíme, jestli Astralis díky této taktické pauze nabrali nějaké nové, jak vědomosti, tak také samozřejmě po psychické stránce, jestli se nějakým způsobem zvednou. A uvidíme tedy, jestli dokáží tady toto sedmé kolo vyhrát. V tuto chvíli rozhodně tady přes tuhle alej nemůžou úplně rychle projít kvůli těm molotovům, kterým zpomalili tenhle průchod. A my tady uvidíme Hůček, který by se měl dostat do pozice, ve které rozhodně může zazářit. Tak uvidíme. Tam smoke jde, to znamená, že by měli tady zpátky na ten náčkový plant. Tady nechávají jednomu z hráčů, Mou. Waylander, 4% životu, ale to zatím stačí. Se tam hraje na průvočího na tom vlaku a zatím vybírá lístky docela dobře. Kerrigan mu tam chce ale
jako černý pasažér něco položit, uvidíme. A Vejlender si to, chtěl jsem říct, že si to pohlídá. 4% už málo. No a vydá, tady to je konečně ze strany Astralis aspoň takový nádech, ale Douša hned kontruje, situace tady 2v2, Douša má opravdu hodně málo. A Mou teď tady může se svým AWPčkem něco vymyslet, ale Kerrigan v pravý čas a zabral, no a teď konečně tedy to může dopadnout tak, že Astralis získají bod a že ta taktická pauza se jim vyplatila, nicméně Douša ještě tady chce začarovat, ale bohužel nebyl k tomu vybaven příliš hitpointy, měl jich pouze 7, no a myslím, podívejte se. Takové situace by ani moc jim pojít nepomohlo, protože tam ta hajda tím AKáčkem přišla úplně přesně, takže přestože těch 7% bylo samozřejmě v tuto chvíli málo, tak tady by nepomohlo podle mě ani stovka. Abych řekl pravdu, tak mě to docela překvapilo, že došel do tady tohohle souboje, přestože měli spoustu... Radši by sejvnul, co? Ano, v tuhle chvíli bych určitě sejvnul. Jakoby přece jenom... Bylo to jenom proti dvou hráčům, můžu říct jenom proti dvou hráčům, ale s tak málo jakoby, procenty, tam prostě stačí cokoliv udělat malinko špatně a už ležíš. A už jsme se tady bavili o těch drobných rozhodnutích, které právě savenout, nesavenout, pak je to, se ti to vymstí o 3 kila později, proč nic nekoupíš a tak dále. No. Takže krásně se tady prostě i my učíme samozřejmě v komentátorských křeslech, možná i vy u obrazovek. Učit by se neměli hráči na serveru, ty už to podle mě mají naučíno, ty už by měli pouze prodávat své schopnosti, ale je vidět, že tenhle turnaj o $1 milion, dámy a pánové, MLG Columbus rozjetý podobně jako vlaky právě třeba na mapě Train, no a vidíme skvělé zápasy, takže se bavme a uvidíme, jak tady v tomhle 8. kole se pokusí Astralis za teroristy dobíjet Plenty. Obecně tady tahle mapa je taková atypická minimálně jakoby pro mě, přiznám se, že právě úplně mocí prolezlou nahranou nemám, je to zajímavá, zajímavá s tom, že ty Plenty jsou tam takhle blízko u sebe, ano. Jsou tam uličky a koridory, kde se to dá opravdu vystřílet se sprejem celkem solidně. Zas na druhou stranu kolem těch vlaků, tam jsou otevřené prostory, právě i skvělé příležitosti pro snajpry, takže mapa jako taková určitě dobrá a líbí se mi i tematicky právě. Ano, určitě. Mapa je to velice pěkná, je taková fakt hodně taková členitá, že se tady najde něco každý. Je tady strašně moc jakoby míst, u kterých musíte kryt ty VIPa, což třeba Mou teďka předvádí v několika kolech. Každopádně k čemu jsem se chtěl vrátit, je k tomu, že pokud Astralis vyhrají tohle kolo, tak se Gambit Gaming nedostane úplně do dobré finanční situace. Je sice možné, že nakoupí ještě v jednom kole, tady úplně Adren velice blízko. Tady vidím, jak to zvládnou. Každopádně tady slyší jeden z hráčů samozřejmě přicházet nakonec bombu na Ačko. Už je umírá Mou zase. Mou chce zase uřadovat, přece jenom v minulém kole teďka nic moc nepředvedl a tím pádem uvidíme, jestli to bude v tomhle. Adren chce jít dozad a to pokud stihne ten člověk, tak by to mohlo pro Astralis skončit docela špatně. Každopádně krásně si to tady dobrý kryje a my teďka tady uvidíme situaci 2v2. Vejlender nahoře. Vejlender tady, ne, tady to taky nevyšlo úplně přesně, jak by asi Vejlender chtěl. Tady se oba dva hráči Gambit Gaming krásně pokryli. No a máme tady tedy další kolo pro Astralis. A mě teďka docela dost zajímá, jestli samozřejmě koupí, v tomhle kole koupí, ale nebude to úplně ten nejpřesvědčivější nákup. To znamená, jakoby, že příštím kole to nebude podle mě ani na Force. Příštím kolo to bude určitě Eko. Schválně mě teďka docela dost zajímá, jestli koupí úplně, tak třeba do Shia. Ten vidíme, že teďka v tuto chvíli už mohl koupit pouze Deagle, což je zbraň, která je super, ale přece jenom radši bych měl v rukách M4. Na druhé straně, jak můžete vědět, 4 AKčka a AWPčko a zase Gambit Gaming na Twitteru ještě více válí, už mají 70%, což je opravdu krásné číslo a pokud by tady tohle Gambit Gaming věděli, tak by jim to určitě pomohlo, každopádně Mou. Co teďka Mou předvedl, přestože se nekoukal vůbec tím směrem, tak to nakonec zvádl. Device teď vrací úder a máme tady situaci, ve které Mou zase nejímá úplně moc procent. A Huč vymyslí teďka Huč něco, musí se vrátit teďka. Postřelil Smoke, ale bohužel tam to nenašel. Zipex to tady ale Mou stále. A Mou stále, přestože má 36% životu, tak se stále snaží nějakým způsobem ještě zachránit tento Ačkový plant. Každopádně bomba už nějakou chvíli tíká. A pokud se Gambit Gaming v blízké době nerozjedou, tak by to pro Astralis mohlo vypadat velice dobře. Device nebezpečně štípe se svým AWPčkem, ale tady asi to možná nebude stačit, ale uvidíme. Zipex začíná v posledních kolech nabírat formu, konečně trefuje to, co potřebuje. A teď už je to na Hučovi, jeden frak. Ne, další už nepřijde. Teďka už je samozřejmě důležitý to sejmnutí té zbraně. Každopádně, aby řekl poradu, mě docela zajímalo, jeden z hráčů, kterým byl, pokud se nepletu, Douša.
nejsem si úplně jistý, tak v jednu chvíli defuzoval a docela by mě zajímalo, kolik tam chybělo času, protože pokud to byl i defuse kit, tak tam musela být vteřina. Tam jakoby fakt to držel docela dlouho. Pokud to bylo na 10 vteřin, tak to nechápu, proč to dělal, protože to bylo jasný, že tam na 10 vteřin se rozhodně někdo podívá, ale pokud to bylo s defuse kitem, tak tam to mohlo být docela zajímavé. Na to se samozřejmě v tuto chvíli už nepodíváme, my se podíváme na 10. kolo, ve kterém by tedy Astralis mohli velice pravděpodobně srovnat tento zápas, protože jak můžete vidět, tak na straně Gambit Gaming tuto chvíli uvidíme pouze takovej hodně ošemetnej nákup, protože samozřejmě finance tomu nedodali a jak můžete vidět, tak pouze Huch si teďka tuto koupil M4, kterou vlastně ani nekupoval, měl už sejvlou z toho minulého kola a tím pádem v tuto chvíli je jediným takovým plnohodnotným hráčem. A uvidíme, tedy jestli tady tento hráč nějakým způsobem to zvládne. No škoda, podívejte, tam Dupri musel cítit vítr ve vlasech, protože mu to tam Douša sypal. Cajun B-Device, velká škoda, Douša byl o několik, dejme tomu, milimetrů nahoře, jinak by si tam pohlídal hlavu, teď tam trefil pěkně, ale nestačí to a je vidět, že Astralis to začíná fungovat a skvěle zvolená taktická pauza a na rozdíl od zápasu, kde jsme viděli minule, kde to třeba nevyšlo Envias a tak dále, tak teď jsme viděli skvěle zvolenou pauzu za stavu 5-1 a podívejte se, je to 5-5 a jako by se Astralis probrali, zvláště Zipex třeba a hlavně Device, který bývá pasován za jednoho z nejlepších hráčů Counter-Strike, tak teď konečně se taky dostává ke slovu a už dotahuje Moua, chybí mu pouze jeden jediný frag, má jich 10 a s tím AWPčkem tam umí celkem dobře, ale vše to začalo Doušou, který tam střílel opravdu ano. nad hlavu, da primu. Mou, tady Mou musel, ano, i dokonce trefil jednoho z hráčů Astralis a teďka tady uvidíme, tohle by mohlo být docela důležité kolo. Když mu tady zabíjí jedno z hráčů, ale Adren mu to samozřejmě netka vrací. Vůč tady, nedokončil ten spray, tady to mohlo být krásný double kill, ale ten se mu bohužel nepovedl. Tím pádem tady máme situaci 3-2 ve prospěch Gambit Gaming a my uvidíme si teďka Astralis znovu nabíří na to Ačko. Přece jenom v tuto chvíli Daprim se v tuto chvíli nachází už v podstatě za všemi kolejmi. A my teďka tady uvidíme, jestli se Daprim možná projde až směrem na B, protože proč ne? A uvidíme, jestli i jeden z hráčů, kterým teďka vůbec nevím, kdo je na tom Bčku, tak jestli to nějakým způsobem zvládne, ale vypadá to, že ho tapadlo, že by tady má někdo mohl přijít. Je to Waylander a my teďka uvidíme situaci, ve které Waylander sice čekal, že by tam někdo mohl projít, ale rozhodně čekal, že už bude v tomhle úhlu. Tím pádem jak Adren, tak také Mou brzy zamíří na Bčkový plant, na kterém se teďka v tuto chvíli nachází bomba. Device už v tuto chvíli úplně jednoduše položí a my uvidíme, jestli teďka 2v2 zvládne spíše Gambit Gaming nebo Astralis. Adren si musí dávat pozor zprava, zleva. Device krásně se o něj postaral a teď už uvidíme souboj dvou předních střelců, dvou AWPček, Mou versus Device, ale myslím si, že tady s tím už Mou moc to neudělá. Prostřeluje to tam, bere do rukou M4. Ale tohle vymyslel hodně zajímavé, aby řekl pravdu, tak jsem si myslel, že to jak bylo v tom Zetku, že to save ne. Ale Mou je rozstřílený. Vemte si, má 11 kill za 11 kol. Jako někdy je potřeba to risknout, vzít na sebe tu zodpovědnost, pak samozřejmě musíte níst, ale když by to vyšlo, tak na druhou stranu to mohlo obrovsky zase pomoct tady tomuhle ruskému týmu. Takže Device nakonec s průstřelem pěkně se postaral. No jak si můžete všimnout, tak Device kolo roste. Každé kolo za kolem teďka roste. A hlavně co také roste, tak je skóre na straně Astralis, protože 5 kol za sebou. Ti teďka dali krásných 5 kol za sebou a vypadá to teďka, že pokud se Gambit Gaming velice rychle nezvednou, tak by to pro ně mohlo být špatné. Každopádně tady Mou alespoň ukradl jednu ze zbraní. A my teďka tady uvidíme alespoň Moua s AKčkem, které by samozřejmě mohlo v některých situacích opravdu pomoct. Device samozřejmě teďka předvedl několik kol s VIPem. A tím pádem předpokládám, že i v tomhle kole nám předvede něco ze svého umu. Už tady trošku nachází jednoho z hráčů, ale Five Seven je dobrá zbraň, ale rozhodně na tuhle vzdálenost. Device pěkný. Mě to trošku připomnělo kolo z jednoho z minulých zápasů, kdy Niko za Mousesports jako jediný měl AKčko a právě takovouhle situaci podobnou, v jaké jsou teď Gambiti, nakonec dokázali dotáhnout díky právě tomu AKčku. Nicméně teď to vypadá, že by si to Astralis mohli pohlídat. Device tam připsal další frag. Nicméně tady stále Douša a ten by mohl s tím svým AKčkem něco vymyslet. Zipex ovšem ale čistí. V tomhle tom souboji Douša se aspoň dostal na další frag, takže zazlobil trochu a ale jako zbyli pouze dva hráči Astralis, takže jako aspoň se tři vzali sebou. Mm-hmm. Ale teďka zase, co jsme viděli u Moua na začátku, ne, že by teďka s tím Mou samozřejmě nepokračoval, ale Device.
teďka zase, jakoby, co mou byl MVP prvních, dejme tomu těch. Ale on je stálice, on vlastně střílí jakoby každým tom kole, akorát prostě ten tým už nějak moc nefunguje. No, ale tak naopak Device se rozjíždí 15 kilů, to je neuvěřitelný číslo v tuhle chvíli. A myslím si, že si teďka hodně tak nějak bude takový mini souboj mezi Mouem a Deviceem, kdo nakonec udělá více těch kilů, ale předpokládám, že ani jeden z těchhle dvou hráčů. To je za průstřely, to je krutý. To přesně ví, jak vlastně by se měl ten vypař koukat, což tam teďka v tuhle chvíli nikdo nestal. Ale určitě tady ani jeden z těchto dvou hráčů, ať to neřeknu, není kvůli fragům, ale kvůli bodům, velice důležitým bodům pro celý tým. A my tím pádem uvidíme další pokus na dobití jedna z těch plentů. Bomba se zatím v tuto chvíli tak nějak rozhoduje, jestli půjde do ledru, a nebo možná se úplně vrátí, uvidíme. Teďka v tuto chvíli je někde v koupelně, někde ve sprchách. A uvidíme tedy zase, někam ustupuje v tuto chvíli Kerrigan i s bombou. Ale Astralis mají stále spousta času, tady bude nějaký zajímavý push, ale ten teďka nějakým způsobem asi nevíde. Dobrý, každopádně otevírá tady tohle kolo. Device tady právě na tom, díky tomu boostu vidí těsně nad konec smoku, ale ten už pomalu vyhasne a... Mou se teďka koukal na svého spoluhráče, což úplně nechápu proč, ale tak raději se zkontroluje. No a Waylander na pozici, na které úplně moc hráčů nestojí, protože samozřejmě Waylander je krytý z jedné strany, ale z té druhé strany je naopak strašně otevřen a každý hráč, kdo v tu chvíli prochází směrem na plen, tak ho samozřejmě uvidí. Zajímavá statistika, výher kol po prvním fragu, 84% téměř Gambit, 73% na straně Astralis, ale to, podívejte se, teď Dapri, bohužel, netrefil tady ten souboj s Adrenem. Adren, přestože byl velkou jakoby část kola s flashlight, tak to nakonec zvládl. Opět Device skvěle pokryl svého spoluhráče, je tedy položeno a pro Gambit to bude těžký. Waylander ovšem si dokázal připsat frak, uvidíme. Jediný finský hráč tady tohohle rusko-ukrajinského týmu, pěkně. A máme tady teďka situaci, ve které samozřejmě nemůžou defuzovat bombu. Waylander, další hezké kolo. Cajun to nějak nemůže trefovat. No a to dokončil. Teď už bude tedy jednoduchý defuse a Gambit Gaming, myslím, že zabrali přesně v tu chvíli, ve které potřebovali. Protože pokud by se Astralis strhli na tři kola, tak už by to mohlo být docela razetní. Mm-hmm. Ale teď, jestli jsi všiml, tak jak sekl tím nožem, tak sekl Mou a nechal mu 5%. Aha. Takže docela těsný, protože potom by ztratili jednu zbraň. Oni by určitě jakoby zachránili to vypo, ale tohle nebylo úplně rozumný řešení v tuhle chvíli. Je to na hraně, no. Teď se mu asi trošku oplácil, třeba mu nepokryl nějaký ten uhel. A vidíme tady Mac. Tentokrát tady koupil Mac a Mac už jsme viděli v podání třeba Olofmeistera, ten je zahrál v jednom kole právě na mapě Train krásnou hru s Macem, kde zabil netka dvojici hráčů a uvidíme, jestli to třeba už napodobí. V minulý mapě to byl právě i Haze za CLG, takže ano. Tahle brokovnice, nebo jak by se to dalo říct? Je to brokovnice určitě, rychlopalná brokovnice. Tak umí udělat solidní paseku, nicméně my jsme ve 14. kole. Zápas skupiny C, Gambit versus Astralis. A velice zajímavá bitva, potom skvělým startu ze strany Gambit, tam byla pauza, Astralis dokázali urvat několik kol za sebou, teď je Gambit sestřelili a tady tohle kolo bude hodně zajímavý, Waylander bohužel. Waylander teďka nedal velice jednoduchý frag a tady tohle bude pro Mou a došiu velice těžký retake. Tady dokonce Cage jde ještě dozad a Mou. Určitě nebude nic moc velkého vymýšlet, naopak si tady někam stoupne a bude doufat, že savene. Tady toto vypo, ale jak můžete vidět, tak Cajun doho hledá a také ho nachází. Tady Mou měl strašně, ale strašně těžkou pozici. A jak můžeš vidět, tak teďka krásně v podstatě úplně čisté kolo ze strany Astralis. A přestože tam byl takový náznak toho, že by se Gambit Gaming zase mohl rozjet, tak Astralis po té pauze, hrajou jako jiný tým. To ano, v dálce jsme tam viděli, kromě trenéra Astralis, tak tam postával Taz z Virtus Pro, který si taky už asi nemůže dočkat na to, až zasedne tady ve studiu MLG a pokusí se zlepšit samozřejmě reputaci tápajícím Virtus Pro, ale to vše až po skončení dalších zápasů. Teď samozřejmě nás nejvíc zajímá další kolo Gambit versus Astralis a přestože Gambit předtím dokázali trhnout, tak nakonec Astralis zatím táhnou stále, teď je tady výměna fragu, situace 4v4. A vidíme tady, jak to nakonec dopadne. Bomba se teďka v tuto chvíli zase pokusí dobít áčkový plant.
Máme tady situaci 4-3 ve prospěch Astralis a ne pouze co se týče hráčů, ale také co se týče zbraní, protože Huč a také Adren mají pouze pistolky, pouze Doshia má Famase, ale tady Huč by mohlo se vydržet. No. A krásná situace, yes. Device mu tam dokonce tak nějak naběhl a strašně mu zjednodušil práci. A tady asi Adren ještě trefí druhý hit tím dali díglem, tak by tohle kolo mohlo jít na straně Astralis nakonec, ale Huč by tohle ještě mohl nějakým způsobem zvládnout. Bomba, teďka to vidíš. Tady tohle jsem přesně říkal, se Shadym jsme se bavili, že v tuhle chvíli Fnatic, který se v tu chvíli fakt věřil, tak položil na tom Ačku, ale jak vidíš, tak prostě Astralis nechce nechat vůbec nic náhodě a tím pádem prostě odejde na to Bčko, který ví, že je čistý a položí si a má hnedka takovou jednodušší situaci. Každopádně Hůdce samozřejmě nezvává. A my teďka uvidíme, jestli to nějakým způsobem zvládne. Tady možná velká škoda, že hodí tento smog, protože se tím způsobem prozradí. Ale samozřejmě tím pádem bude muset i jeden z hráčů přijít. No. 9%, tady to nevypadá úplně dobře, tady krásný spray. Nějaký extra ninja, pěkně Huč. Nice. No. Ale a kde je Zipex? Ale Zipex bude prostřelovat a smog ale končí. A zajímavá. On chtěl hlavně v tuhle chvíli najít bombu, protože už mu moc nezbývalo času. Každopádně první polovina nám tady končí. Astralis po krásně využité taktické pauze se nám zvedli. Z ničeho, no ne z ničeho nic. Ze stavu 1-5. Ze stavu 1-5 a ovládli tedy téměř celý zbytek této první poloviny. A tím pádem si tedy z první tady poloviny ještě ta odnáší. Hůčův double kill skvělý, tam device opravdu zaspal a než se rozhlédl, tak dostal 2-3 rány. Přesně tak. Tady Adren škoda, no, že nevyužil tady téhle šance. Kerrigan potom v podstatě i přežil. Ne, vlastně ne, nakonec ho Huč tady dorazil, ale tam to bylo v podstatě pohlídané. Tam, hlavně ten spray, který šel přes ten smoke, to bylo strašné štěstí. A zajímavé, on právě jak říkal, jsi se prozradil, ale ty oni si už mysleli asi, ano, že tam to, takže že už defuzuje, takže ještě to bylo dramatický a škoda, že už teda mu čas. Rozhodně věděl, co dělá. Já bych to třeba udělal úplně jinak, ne, že ne, ale je pravda, že prostě to je úplně jiná úroveň. Řešení krizových situací a krizová situace, samozřejmě, to se prostě řeší jakoby každý jinak. No. A Huč měl velkou šanci, zabil také jedno z hráčů, ale potom samozřejmě došel čas, takže co se týče Astralisti, to zahráli krásně takticky na čas. A bylo hlavně vidět, že Zipex je na to zkušený, že věděl, že nemusí nic vymýšlet, prostě čekal, až ten smog opadne, věděl, kde je bomba, sem tam to tam prostřelovali už předtím, jeho spoluhráč mu určitě dal vědět, že něco předtím trefil, nebo že ten borec tam musel naběhnout, takže to tak bylo. No, ale tak Gambit ukázali růžky, zvlášť na začátku, a dokázali hlavně narušit, protože kdyby až do konce první půle Astralis dávali kolo za kolem, tak už podle mě by mentálně vyhráli celý zápas tím, že by to prostě urvali. A teď aspoň Gambit, aspoň to jedno kolo, že narušili ekonomiku a teď dali najevo, že prostě ještě to nevzdávají, takže jsem velice zvědav. Teď bude rozhodně strašně důležité to pistolkové kolo, protože za stavu 9-6, pokud vyhráš pistolkové kolo, tak je to 9-9, velká pokud pravděpodobnost, že tam těch 9-9 jakoby naskočí. Ale vem si, že teďka v první polovině sice Gambit, Astralis vyhráli to pistolkové kolo, ale Gambit hnedka to právě kolo netekli. Takže není to úplně jasný. Jak můžete vidět, tak v už se to snižuje zas. Se tady výsledek na Twitteru snižuje. 62%. Ty fanoušci jsou teda prodejní. Ne, chvilku nahoru, chvilku dolů. Kdo zrovna dává, tak toho hlasuju. Tak přesně tak, ale tady můžeme vidět krásně v záběru Moua, který se samozřejmě tuto chvíli už koncentruje na 16. kolo, protože to nám v tuto chvíli vypuklo a my uvidíme nejspíše hnedka pokus Gambit Gaming na Bčkový plant, kam míří teďka Rushia i s bombou. Nakonec to nebude tak agresivní, jako tomu tak vypadalo při tom průběhu. A dvojice hráčů se dostává skrze Ačkový long až směrem k aleji a my uvidíme, jestli tady dobrý zvládne tady tuhle situaci, netrefuje. Každopádně i tady i s Kerriganem. A my teďka uvidíme, jestli tady tenhle Waylander a také druhý z hráčů tak nějak zabere a zvládne tady tuto situaci. Vypadá to, že bomba šla do ledru a my s tím pádem přesvědčíme tedy, tady Waylander si nepohlídal tenhle smoke. A Huč tedy zabíjí do smoku, Huč proběhl smokem, ale nezabíjí jednoho z hráčů, kterým je stále tedy Dapri. Dapri není v podstatě ani pořádně nahitovaný. A tady uvidíme. Jejda, ale nakonec. Ale dobře, nakonec to zvládl. Každopádně je posledním žijícím hráčem. A pokud to tady zvládne, jak Adren, tak také Huč, tak by tohle měli zvládnout docela v pohodě. Jsou ve dvou, měli by se navzájem počkat. Jak můžete vidět, tak Huč teďka zkouší obejít většinu vlaků, aby se dostal do lepší úhlu. Což se stalo, Adren v tu chvíli vyšel, zabije se, protože ten se samozřejmě musí koukat na toho hráče, kterého v tu chvíli uviděl. Takže jednoduchá práce a krásně vyřešený kolo ze strany Gambit Gaming, který sice nepoložili, ale jak můžete vidět, tak to občas tolik nevadí, protože pokud zabijete všech 5 hráčů soupeře, tak si samozřejmě také připíšete důležitý bod do statistiky vašeho týmu.
A když už jsme tady u statistik, tak se podívejme, že Device zatím vede na herním serveru, co se týká střelených fragů, 17, no ale to nemusí být všechno na straně Gambitu, poté Mou, takže zatím je to souboj těchto dvou střelců, ale jak jsme se bavili o tom, že když samozřejmě prohrajete pistolové kolo, tak to může být rázem 9-9, tak teď to budou se snažit samozřejmě hráči Gambit Gaming potvrdit, takže uvidíme, jak se dvěma scouty se bude counterteroristům Astralis dařit. Podobná situace Kerrigana jako předtím Douša, střílíte téměř dobře, ale chybí tam o trošku jemně tak. Pohyb dolů. Jeden ten čo tam přišel. A teďka Huš padá, protože právě od Kerrigana byl Huš nahizovaný, ale... Deagle kill, no a tady to byla krásná práce v podání Dapriho, uvidíme zda ještě doprava, pošle nějakou další jedovatou hlavu, nicméně Douša to tam čistí, Cajun B ovšem se ještě přidává a ty dva scouty jsou stále ve hře, no a podívejte se, Douša je tam sám, ale podařilo se mu pěkně nasprejovat. A tady je naštěstí defuse kit a tady tohle by mělo být v pohodě, takže ne, ne, ale myslím si, že to i tak stíhá. 6 hit pointy. Takže tady tohle kolo tady půjde a přesně to, co jsme mluvili. To znamená, sice Gambit Gaming vyhráli. Podobná situace, kolo, jak vlastně ale, si to ale v první polovině tady tohle přesně Astralis udělali, teda spíše Gambit Gaming udělali Astralis. No a Astralis jim ukázali, tohle jste nám udělali. Tady ta střela byla strašně pěkná, nejdřív byl nahitovaná a tady tenhle buch. Tady to bylo, to je prostě to, obdivuju to s Deaglem takhle střílet. To je radost, to mě se příliš nestává. Douša to zavřít oči a vystřelit a většinou se to vyjde. Douša tam nasprejoval jednoho z hráčů a druhý, co defuzoval, měl 6, takže ono začalo to podržet o trošku díl, ale byl tam ještě ten třetí jako na jistotu. No. Ale bylo to s odřenýma ušima, ale podařilo se to, takže Astralis zažehnali, jak jsme ji říkali, tu možnost dát na 9-9, no a i díky dvěma scoutům, které měli, tak to vybojovali, teď už je tam scout pouze jeden. Jedno AKčko a... Teď už slyšíme i zvuky, což je samozřejmě dobře. No, každopádně Gambit Gaming jsou teďka samozřejmě v horším postavení a Huč je posledním živým hráčem. Myslím si, že v tuto chvíli ani nepoloží bombu, protože proti pěti hráčům to bude opravdu těžké. No, ještě s Galilem. Jeden hit point, to máme rádi tady. A teďka určitě bude utíkat pryč a myslím si, že teďka v tuto chvíli tam někdo také vyvolal pauzu. Předpokládám, že to byla pauza ze strany Gambit Gaming, pokud jsem slyšel správně zvuk, co se týče votování. A uvidíme tady opravdu pauzu, nebo jsem slyšel špatně? Slyšel jsem špatně, dobře, tak ne. Přišlo, jakoby, aby řekl pravdu, tak by mě ta pauza ani nepřekvapila. Mm. Přece jenom nějaké to pozastavení, ne že by ještě prohrávali o tolik, ale rozhodně by si mohlo říct, co chcou udělat po tomto eku, které samozřejmě přichází, protože bomba lepší nebyla... někdy zavčas, jo, než... Tak, bomba nebyla položena, tím pádem žádné finance k tomu nepřišly a i kdyby přišly, tak by to nestačilo. Takže tady máme 19. kolo, 4. kolo v druhé polovině, ve kterém samozřejmě Astralis jsou teďka v lepším rozpoložení, co se týče zbraní a také co se týče, řekl bych, i psychiky, protože vyhrávají a mají zbraně, co více přát. Zipex tady teď měl možnost něco trefit, ale podívejte se, Huč mu tam dobře nakouřil pod nohy, no a i s pistolkami se dá ulovit Zipex. Další statistika, to je něco podobné, výhry to po bylo... první smrti. To je v podstatě opak toho, co bylo před chvíli, takže to nás zase tolik nezajímá. Ty statistiky jsou hodně podobné, tady tyhle nehrajou zase takovou roli. Každopádně my se tady podíváme, jestli z pistolky tentokrát Gambit Gaming dokážou položit bombu na jeden z plentů. V tuto chvíli se bomba nachází hodně daleko od Bčkového plentu, ale samozřejmě před sebou máme ještě minutu tohoto 19. kola, ve kterém Device... Aby řekl pravdu, nechápu, že vlastní pouze, dobrý, už nevlastní. Já nevím, on to musel zahodit tu zbraň, protože ta nebyla ani vidět. Takže Device si bude zpátky, asi nás tak chtěl trošičku trolit, což se mu samozřejmě povedlo, já jsem si to hnedka všiml. A uvidíme tedy, jestli Device potvrdí teďka s roli toho MVP hráče na tomto serveru. Hnedka trojice hráčů mu tady bude nabíhat. No. Ten teda ztratil hodně a musí se stahovat, to bylo krásný určitě... flash. Dapri ještě jak odbíhal, tak to zvládl, ale tady nakonec přišel Adren a tady tohle bude velice těžké pro Kerrigana. A vypadá to, že pistolky by teďka měly stačit k tomu, aby zvládli Gambit Gaming tohle kolo. Každopádně Device, nejlepší hráč zatím v tomto v týmu Astralis a stejně také na serveru, uvidíme, jestli tady tohle ještě zvládne. Teď už mají ale zbraně, samozřejmě. Teďka už o něm ví a myslím si, že Device do toho asi půjde, ale nebude to pro něj vůbec jednoduchá pozice. Tohle by ještě mohl být taky. Waylander by tady mohl dostat ještě docela jednoduchý kill, tady ví o něm. Yeah! Ale zvládá to. Waylander zase tady tak nějak zaspal.
No a Adren je téměř mrtvý, Huč toho taky nemá moc, takže Deviceovi by se to mohlo podařit, opravdu, dámy a pánové, uvidíme 1v4, podání tohoto hráče, který fejkuje defuse z té levé strany, bude potřeba, aby se dával pozor, otázka je, kdy ho skřípnou, to bylo co? Adren skočil z vaku a zabil se. No a tak, teď Device má opravdu šanci to, ale nebude, má defusky? No, má no. Defusky, ale to nestihl. Já to už by nestihl. Ale, wow. Co předvedl teďka před chvilkou Adren? On si nepolídal to, že samozřejmě, když skočíte z vaku, jakoby co se týče ještě se skokem, ne, že jenom spadnete, ale skočíte, tak to ubírá nějaké procento života a pokud se nepletu, tak Adren měl 6% života a aby řekl pravdu, tak to i mě samotného překvapuje, že to obecně by tolik. Se z vlaku nemělo skákat, tak, i když stojí a to nám, chtěl ukázat. To nám Adren teďka chtěl přesně ukázat. Tak, no. A přesto tedy, že umřel, tak tuhle situaci zvládl, měl 4%, takže 4%, pokud skočíte z vaku, minimálně. Tady skočil, aby se podíval, jestli tady opravdu ten device je, což vyzjistil, ale v tu chvíli také umřel. No a přestože ten tady Huč úplně dobře nezvládl, tak device si sice připsal 4 koly do svých osobních statistik, ale důležitý bod, který určitě chtěl získat, nezískává. A tím pádem Gamit Gaming zase se snaží nějakým způsobem zdramatizovat tady toto utkání. Máme tady 20. kolo, strany tady stále vedou na této mapě Train a my uvidíme, jestli se Gamit Gaming podaří dobít jeden z těchto plantů. Uvidíme, jaké to bude. Zatím samozřejmě se oba dva týmy připravují na to, až dojde k té vřavě. Samozřejmě nejdůležitější je sledovat teroristy, kteří si budou snažit vybrat jednu z cest. A zatím celkem tradiční rozložení. Zipek s Devicem na Bčku, trojice hráčů. Astralis poté na Ačku, kde z největší pravděpodobností teď právě udeří síla Gambit Gaming, open frag v podání Adrena a teď už se tam začne mlít jeden za druhým device. Krásná práce, trefený Huč, Cajun B netrefil, Mou kontruje, takže to je zajímavé, ale tohle nakonec Zipexovi vyšlo s brokovničkou, douša. Za malou chvíli položení bomby. Máme tady teď situaci tedy 3v3, posledních 30 sekund zápasu a stále nemůže nikdo z týmu Gambit Gaming položit. Tady pokud nepadne tenhle frak, tak by tohle ještě mohlo dopadnout velice špatně pro Gambit Gaming. A také, no. Že ano, Xypex samozřejmě měl ten mech, což na tuhle zdánost bylo úplně nejlepší zbraň, kterou mohl mít. A Adren má položenou bombu, ale si dokáže proti třem hráčům ubránit tady tuhle bombu. No. Jeden dolů, druhý dolů. Špatný spray, on to stále drží, nedrží, oh, wow. Jeden hit point, Daprimu zůstalo, dámy a pánové. Tak tohle teda zamrzí, tohle opravdu zamrzí. To byla divočina tady tohle skolo teda. 3v3 po těch úvodních šarvátkách a potom to málem vypadalo, že dá tuhle situaci 1v3 a Dren. A s jedním hitpointem nakonec Dapri. Opravdu malý kruček, ale abych řekl pravdu, tak mě aj překvapilo, že nepodržel tu bombu. Myslel jsem si, že pro Dapriho to bude ještě jednodušší, protože on měl defusky, což jsem si všiml na začátku a tím pádem těch pět trin tam skoro uběhlo. A nakonec si to chtěl polídat tímhle způsobem, no a také tak udělal. Takže tohle bylo hezky vyřešené ze strany samozřejmě Astralis. A my tím pádem uvidíme teďka neúplně dobrý nákup ze strany Gambit Gaming. Máme tam dva teky, jeden Deagle, jeden Gully a také AKčko, což samozřejmě kombinace zbraní, kterou určitě Gambit Gaming úplně rádi vidí. Device, každopádně teďka agresivně tady na plošině na Bčku, ale to se mu úplně nevyvedlo. Naštěstí neumírá, nebo naštěstí pro něj a my teďka uvidíme tady zase nějaké to dobývání z plentu. V tuto chvíli zatím stále bomba čeká u ledru. Teďka skočila dolů, zase skočí zpátky nahoru. Nikam nespěchá. Zkouší si najít ten prostor na ten open frag, protože samozřejmě bez těch zbraní to půjde trošičku hůře. A tím pádem by chtěli tak nějak, aby Doši nebo Adren otevřeli tady tuhle hru a potom zbytek týmu s těma dvouma tekama a případně také Deaglem naskákali okolo plentu, rozdali nějaké ty hlavy, nějaké ty killy a mohli tak nějak vyřešit tuhle situaci. Tady můžete vidět krásně hodiný a samozřejmě naučený smoke, který samozřejmě pomůže Gambit Gaming dobít tady tento plant. Tady zajímavá situace, došel a zabíjí jednoho hráče, ale Kerrigan byl na vlaku a ten samozřejmě vyhrává tu další situaci. A Astralis teďka vedou už o dva hráče a tohle by se měli polídat. Kerrigan, další krásný kill a Huč je posledním živým hráčem. A to bude věc se těšit. Kerrigan padá a Huč ještě stále má šanci, stále má i bombu u sebe, to znamená, že by to nějakým způsobem mohlo zvládnout, ale tady Dapri krásně tady z rozhledny, tady krásně z výšky si polídal celou situaci a dostává Astralis už do 5 bodového náskoku. V tuto chvíli, jak můžeme vidět, tak Device stále vede tabulku,
co se týče střelců. Mou se nám pomalinku tak nějak zastavil. No, vytrácí se jakoby ze serveru, no. V té první polovině byl hodně dominantní, i když se pak v těch pěti kolech po pauze, co Astralis dali za sebou, dařilo Astralis, tak Mou byl stále vidět, ale teď opravdu nic moc a Device hodně pomáhá, hlavně se to rozstřílel i právě Zipex a Cajun B, kteří předtím tam podle mě vypadali trošku rezavě, nebo jak by se řeklo. Každopádně Astralis pomalu, ale jistě ukrajují kousek po kousku a blíží se samozřejmě té hranici 15 bodů a pak možná 16. Každopádně i s horším nákupem už nám několik, nebo minimálně jednou ukázali hráči týmu Gambit, že umí zabrat, teď teda Huč bude asi takový to hlavní gro, který tento tým má se svým Galilem, protože jinak to tam nevypadá nic extra. Uvidíme, jestli Device otevře nějakým pěkným killem, už tam míří nahoru. A tuhle situaci má zatím Astralis velice pěkně pokrytou, protože člověk, nebo spíše Device, který teďka v tuto chvíli stojí v Zetku, tak krásně kryje tady tuhle plošinu. Pod plošinou se nachází také ještě jeden z hráčů, který samozřejmě v tu chvíli se může tak otočit. A tady tohle bude pro Gambit Gaming velice těžké. To by mohl být double kill. Device tam netrefuje, ale tady tak se minimálně otočil. Nějaké ty killy tam padly, plus krásný granát. A tady si padne ještě minimálně jeden, tak stejně dobrý granát. Tak zabije Adrena, který zkoušel plantovat bombu a tady tohle bude velice těžké. Každopádně Wallander zabije ještě jednoho hráče, už mezi tím položil bombu. Teďka tady situace 3v2, ale jak můžete vidět, Wallander 9%, což není úplně moc a teďka už je v tu chvíli posledním živým hráčem. Slyší jednoho hráče, jak mu tady tak nějak tepe nad hlavou, ale to nestačilo. Sice dobrý umírá, ale Device společně s Cagebem přežívají. No a tady už přichází jenom jednoduchý defuse a 14. bod na stranu Astralis, který už se tedy opravdu krůček po krůčku blíží k vítězství v tomto zápase a přestože tedy většina Twitteru tak nějak věřila na začátku Gambit Gaming, tak nakonec Astralis tedy ukazují, že opravdu si zasloužili být tak nějak pozváni, být tak nějak jakoby fakt ti hlavní, proč, nebo ti, co jsou tady fakt tak nějak právem na tomto turnaji. Škoda, že se jim nedaří vyhrávat ty kola, kdy mají nákupy, tak jak se jim daří dělat zajímavá kola, když nákupy nemají. Protože teď vlastně měli slabý nákup a nakonec to bylo 2v1 a vytvořili tam prostě zajímavou situaci i v situaci, kdyby člověk řekl, že by to mělo být jasný kolo Astralis. Takže podle mě je potřeba tady tyhle kola pak hlavně při tom nákupu jakoby převíst do praxe i to, co se jim daří v kolech, který jakoby nemají vyhrát, tak aby je převedli do toho, kdy nakoupí. No a my teď teda vidíme taktickou pauzu a uvidíme, jestli to pomůže podobně jako dánskému týmu. Přesně tak. Dánský tým se potom 14 bodů, totiž, jestli se nepletu, 14 bodů, přesně tak. Tak to je nejvyšší čas. To už, já bych řekl, protože už je to pozdě. Já si myslím, že tohle mělo přijít daleko dřív, protože evidentně Gambit Gaming, oni mají nějakým způsobem tak nějak přehled o tom, co by měli dělat, ale nedochází, nebo jakoby, jak jsi to říkal, s těma nákupama a ze vším, je to takový, že vždycky udělají 90% z toho a těch 10% tam prostě chybí, protože proti tak silnému týmu, jako je Astralis, prostě těch 10% prostě musíš mít a musíš všechno dělat na 100%. Jak si můžete všimnout, tak stále tedy Gambit Gaming mají převahou, co se týče Twitteru, 64%, což mě v tuhle chvíli docela dost překvapuje. Tak doufám, že si třeba pustili stream bokem a zjistili to. Ježiši, nám fandí tolik lidí, pojďme, hele. To by bylo super. Huči, Mou, zbuďte někdo Mou a zapněte mu monitor. To by určitě pomohlo, každopádně 14-8. V tuto chvíli Gambit, pokud ještě s tímhle zápasem chtějí něco udělat, tak musí začít hned teď, protože pokud s tím tuto chvíli nezačnou, tak nebudou mít čas. Pokud Astralis během teďka, dejme tomu 3-4 kol, získají ten 15. bod, tak Astralis je dost silný a dost zkušený celek na to, aby ten 15. bod nějakým způsobem uhrál. Takže pokud Gambit Gaming chcou začít, tak minimálně 5 body za sebou. Hele, víš, proč myslím, možná si Gambit Gaming dali pauzu? Protože se chtěli připravit už na Envy Us. I to je možnost, ale myslím si, že až tak do budoucna ještě nepřemýšlím. Ne, jasný, samozřejmě. Ale tak uvidíme ještě, no, s Envy to samozřejmě nevypadalo vůbec dobře a tak uvidíme. Gambit ukazují zatím teda lepší hru, zvláště tady Mou, protože za Envy mě přišlo, že skoro nikdo nehrál pořádně tak, jak by se čekalo. Teď Mou teda už taky příliš nestřílí, ale celkem i ten Wallander, jediný finský zástupce tam, mě celkem překvapil. Teď už ovšem tady vidíme Zipexe, Cajuna, Huč jako jediný zástupce týmu Gambit se tam zapsal do listiny střelců.
23. kolo a MLG Columbus živě tady ze Svitavského studia, sice už je po půlnoci, ale díky, že se s námi dáme, pánové, zdaleka nekončíme, protože nás čeká skupina D, kde mimo jiné bude hrát Navi s ostrostřelcem ze Slovenska Guardianem, nicméně tenhle zápas ještě není u konce. Kerrigan, teď škoda, timing, se nechal trošku vůbec neposlechl nachytat, tak jak by měl. Tady škoda, tam stačila jedna vteřina, kde ještě koukal na ten úhel. A nakonec tedy Adrian získává kill, ve kterém tedy vyrovnává tak nějak poměr na této mapě, protože 3-3. Oba dva hráči, jak Adrian, tak také Kejim, jsou hodně nahitovaní. A tím pádem tady máme téměř vyrovnanou situaci. Vidíme tady jak Device. Ne, Device myslel první náboj. Kdyby samozřejmě věděl, kolik Device, nebo spíše kolik Adrian měl v tu chvíli života, tak předpokládám, že by zvolil spíše pistolku, ale Device si tak nějak věřil na to svoje vipo, kterým předvádí opravdu kvalitní výsledek. A teď kubíme Kejima. Kejim dostává krásnou no, Mou. Moua. Nás možná a Mou, že by se Mou zase rozjel, že je by dostal to druhý dech. To by potřeboval jak on, tak také samozřejmě celý Gambit Gaming, který no krásně a douši asi polídal tady tenhle UL. Device padá. No a dobrý podle mě ani nebude zkoušet tady tuhle situaci vyhrát. Přestože tady mají spousta kol k dobru, tak prostě když si ten hráč nevěří, anebo když prostě dostane tak nějak jakoby info, nebo když to dostane krásně takhle pohlídá, pár kulek, no, tak prostě tohle nevíde. A vyplatila se tedy taktická pauza se zase vyplatila. Tak, stejně tak tedy jako Astralis, který byli ve velice složité situaci na úvodě téhle mapy Train, prohrávali 5-1. Kdo jste přišli třeba právě teď, tak nebylo to s Astralis vůbec dobré, ale dali pauzu a dotáhli skvěle tu první půlku. No a teď tedy v poslední možnou za 5-12 chvíli dostali do taktické pauzy se Gambiti a zúročili to a hlavně bych řekl, že to je díky tomu, že Device tam netrefil hned dva za sebou momenty, což kdyby vyplo tam dva hráče Gambitu, mohlo to být jinak. Takže naděje umírá poslední a kdo vsadil na Gambity, tak možná kromě ruské vodky teď drží i palce. Určitě drží palce. My v tuto chvíli můžeme vidět, že Gambit Gaming by tady tohle kolo měli ovládnout. Hlavně kvůli tomu, že Astralis tuto chvíli vlastní pouze 4 P250, ne, dokonce 3 a 1 P2000 a také jednoho Deagla. To znamená docela jednoduchá situace. Každopádně jak Zepex, pokud tady trefí hlavu, tak by ještě mohl Waylandera rozhodně zabít. Ale my budeme teďka samozřejmě doufat, že to Waylander zvládne, protože chceme vidět ještě trošičku dramatičtější utkání. To znamená, že nechceme vidět teďka v tuto chvíli rozhodně 15. bod na straně Astralis. A pozor si, musíme dávat samozřejmě i na Dapriho, který ukázal, že s tím Deaglem už se tam umí rozdat. Ten jeho shot si budu určitě pamatovat, krásný reflex doprava. Teď ale Zipex bohužel to nedokázal trefit, takže Waylander si svoji pozici pohlídal. Device pěkně poslal na onen svět hůče. Teď ale Waylander s dalším fragem Device dokázal sestřelit, takže tohle by si měl Gambit pohlídat. Dapri se musí stahovat, Douša ho sestřelil a teď už pouze Cajun, který tam běží přes Molotov, ještě sebou vzal Waylandera, má k dispozici tady AKčko, sice nemá moc života, ale měl by běžet, seč mu nohy stačí tak, aby savenul a vyhl se. To bude docela zajímavý, jakoby, jaký bude dosah té bomby, protože 34% není úplně moc a ta bomba, když se podíváš na mapu, není zase tak daleko, takže uvidíme, jestli se k tomu vůbec dostaneme. Tady Kejum si nevšiml jednoho hráče. Oj, co to je? Vidělo pane výpravčí, co to bylo nahoře, ale na tom vlaku? Ale teď samozřejmě i odhalil tak nějak svoji pozici, ale jak můžeš vidět, tak Adren ani Mou se nebudou snažit najít tady tohoto posledního hráče a nechají mu tady toto AKčko. A tady v téhle zdálenosti by asi Kejum neměl mít problém. Nevím, jak moc to tlumí ta žeď. No, nakonec by to ubylo. 10% to šlo dolů a pokud by byl ještě trošičku blíže, tak by to bylo samozřejmě víc. Takže Kejum získal alespoň AKčko na svoji stranu, tam bylo strašně důležitý pro něj, tam strašně vyhrával v tom, že Waylander sice začal střílet dřív a všechno, ale jak byl na žebříku, tak když stojíš na žebříku, tak ti to strašně rozhodí to míření, jo, to znamená, že tam v podstatě střílíš všude, kam ty nechceš. Ono držet zbraň a držet si žebříku, to je přece jenom hodně nadlidský úkol. To umí pořádně jenom hráči Counter-Strike. Ano, přesně tak. A tím pádem tedy Gambit Gaming získávají další velice důležité kolo. Mají teda i oni už dvojciferný výsledek, ale chtělo by to ještě pár kol na tohle kolo nám určitě napoví, protože jsou to vlastně full buy na obou dvou stranách. Mou tedy s AVPčkem stejně tak jako Device, takže opět budeme sledovat hlavně tyhle ostrostřelce. Deviceovi právě několikrát se tam nepodařilo určitě střílet tak, jak by si představoval, a to ty hry může rozhodovat. A teď bohužel, jako bych to přesně tak, jako bych to
jako bych to předpověděl, a to je to můj oblíbený hráč, takže mě to mrzí. No a Gambit pomalu, ale jestli si otvírají opět cestičku k tomu, jak by ještě mohli zatnout Astralis tipec a opravdu to zkusit ještě dotáhnout minimálně do prodloužení. Určitě na to mají sílu. Teď je otázka, jestli se jim to podaří dát do praxe. Willander tady tohle by měl se střelit, ale Kerrigan ho zastavil, takže ještě in-game leader týmu Astralis svoji dánskou skvadru se bude snažit brát. Podívejte se, jak Huč byl zahnán do kouta, naštěstí nebyl tam v tom molotovu tak dlouho. No a evidentně to teďkrát zase bude pokus o Ačko i plant, kde teďka v tuto chvíli téměř odevšať bude přicházet právě Gambit Gaming, ale tady teďka zatím stále velice dobře pracuje i Astralis. Máme tady situaci 2v2 s tím, že Doši má pouze 1%. Jeden hit point, to máme rádi. To teďka uvidíme, jak to tedy zvládne s tím 1%. Už by mu měl pomoct, ne. Kejdžim nakonec zabíjí Uče a tohle bude hodně klad situace. Tak pojďme. Tohle v tuto chvíli rozhodně to si dáme nemůže. Do znělky, jestli to dá. S jedním hitpointem Douša versus dva hráči. Podařilo se mu to a pojď. Tohle určitě s jedním hitpointem by se mohlo Doušovi podařit. Ne, škoda, tak se mu to přál, sakra. Kejdžim teďka samozřejmě slyšel Douša, takže to měl o hodně jednodušší a přestože zkoušel i nějakým skokem tak nějak přeskočit tu trajektorii té kulky, která rozhodně musela přijít, tak bohužel. Dejme tomu, že tady máme prostě 15. kolo na straně Astralis a teď uvidíme tedy samozřejmě Gambit Gaming, jestli se tady s tímhle tedy skorem ještě poperou, protože pokud chcou nějakým způsobem ještě ovlivnit tenhle zápas, tak musí vyhrát všech 5 kol po sobě a teprve poté se zase můžou tak nějak prát o to, aby vůbec měli další šanci tak nějak získat tady tohle utkání na svoji stranu, protože Astralis už chybí pouze jeden bod a myslím si, že Gambit Gaming tady budou mít opravdu, ale opravdu těžkou práci, už hlavně i kvůli tomu, že nemají úplně plný nákup, jak můžete vidět, tak Waylander má pouze Teka. A tady se nám možná rozbíhá krásně pohlídal. Kerrigan to tady krásně pohlídal. Je dokonce nahitoval ještě jednou z hráčů, který byl Huč a tady tohle vypadá velice špatně. No, Doša tady krásně už nastřelil ještě předtím, než tam vůbec Kerrigana viděl. Ale máme tady zase výhodu ve Astralis 4 versus 3. Sypex zabíjí a tady to už to vypadá asi. Nakonec. Doši a tady je posledním živým hráčem a musí to klačnout. No, tentokrát nemá jeden hit point, tak by to třeba... Tentokrát nemá jeden hit point, takže by to mohlo zvládnout. Už má jenom 53, už má jenom 27. Tahle skřípnou. A bohužel. Bohužel tady máme konec, takže tady máme poslední defuse na této mapě ani možná ne, rozhodně tady ještě uvidíme několikrát, ale rozhodně tady máme pro poslední defuse, co se týče zápasu mezi Astralis a Gambit Gaming. Takže Astralis, jakožto takový papírový samozřejmě favorit, už kvůli tomu, že patří mezi ty legendy, jak se tomu teďka na tomto majoru říká, tedy potvrzuje to, že sem určitě patří, ale musím říct, že Gambit Gaming mě minule překvapil. Tak jako... co mě hodně překvapilo, tak byl ten Twitter. Mm-hmm. To jsem nechápal, jak to, že jakoby je až vidět, tak že moc... podpora fanoušků je velká. Až tak moc má Gambit Gaming fanoušků, ale jo, určitě. A Mou, aby řekl pravdu, tak ve druhé polovině už to nebylo ono. Už to nebylo ono, asi je přece jenom radši Mou za... Šetří si to asi už na ty Envy. A asi si to bude šetřit na ty Envy. Určitě jsem zvědavý na Envy právě proti Gambit Gaming, protože pokud Gambit Gaming budou hrát tak, jak hrál dneska, tak si myslím, že by tak měli to... mít velkou šanci proti Envy. No takhle, Envy nemusí už hrát jako dneska, můžou příští zápasy nastoupit lepší. No jasný, a mě hlavně já teda doufám a modlím se za ně, aby prostě to dali a nebudou to mít určitě jednoduchý. No. Takže my za sebou máme již šestý dnešní zápas na exkluzivním českém streamu MLG Columbus. Díky vám všem, co jste tady s námi, samozřejmě zdravíme i ty, co se dívají třeba ze záznamu, ty všechny opět najdete na našem YouTube hitpoint.cz. No a my už se teď pomalu a listě budeme chystat na skupinu D, kde samozřejmě máme největší želízko v ohni, což je samozřejmě slovenský ostrostřelec Guardian, už jsme to zde několikrát opakovali a jeho Navi, kteří jsou jedním z favoritů hlavních tady toho majoru na Intel Extreme Masters. A se jim to nepovedlo ve finále proti Luminosity, ale teď si myslím, že o ten $1 million tady v Columbusu budou bojovat opravdu na maximum, takže nás bude čekat poslední skupina. No a jak si myslíš, že to dopadne? Pojďme se ještě teda vrátit, co se týká MVP, protože vy opět budete moci hlasovat na našem Facebook eventu, opět to tam nahodím do chatu, takže nebojte, budete moci soutěžit výherce, potom po skončení streamu ohlásíme a budeme je kontaktovat, samolepky dostanete. Kdo by to měl být? Co se týče MVP, tak za první polovinu už to dal Mouvovi, ale
nehodnotíme jenom první polovinu, hodnotíme celý zápas. A přestože Device měl trošičku pomalejší rozjezd, tak bych to určitě Deviceovi. Měl hodně silný ten prostředek. Device mě přesvědčil právě v takových těch fakt kritických momentech, kdy potřebovali vyhrát Astellas. V podstatě po té pauze, jak byla pauza, tak potom ten Device se tak nějak zvedl a začal hrát přesně to, co potřeboval, přesně Astellas. Začal otevírat, začal jakoby kračovat. A k tomu konci zase trošku polevil, to ale asi tak no. Jako vem si, 30 kol nemůže prostě člověk zvládnout, no. Ale jo, dal bych to Deviceovi. Přece jenom ty killy tam určitě byly na jeho straně, takže jsem zvědavý, kdo třeba vás napadne. No a my si tady dáme tady ve studiu pauzičku a připravíme se na další parádní porci Counter-Strike Global Offensive. Takže díky moc, že jste s námi, zůstaňte, protože skupina D je před námi a nás čekají ještě dva zápasy.